jsi čaroděj, Harry. A budeš zatraceně dobrý, až se v tom kapku pocvičíš. Vítejte na hodině létání. Pan Potter, naše nová celebrita. Ron, je bez krvení! Malý chlapec předurčený k velkým činům. Poslyšte úchvatný příběh čaroděje s tajemnou jizvou na čele. Harry Potter a Kámen mudrců. V pátek večer na Nově.